Možná se vám někdy stalo, že jste viděli nějaké hezké tričko s nápisem a chtěli byste si takové tričko také vyrobit. Jenomže nevíte, jakým fontem je ten nápis vysázený. Tady vám může krásně pomoci internetová stránka What the Font, na kterou stačí jenom nahrát fotografii třeba toho trička. Já jsem si už takové jedno tričko připravil, takže stačí, když to tam takhle nahraju. A ta aplikace sama pozná, kde je nápis. Kdyby náhodou to nepoznala, tak to můžete ještě v tomto kroku upravit a vybrat tu část s nápisem. Potvrdím. A teď to chvilku potrvá. Tu chvilku můžeme využít i k tomu, abychom si řekli, že ty fonty často jsou za peníze, takže je potřeba si možná připravit nějakou i částku, kterou za to budete muset obětovat. No a tady vidíte, že za 10 dolarů se dá. Koupit fond, kterým je takovéhle tričko vysázeno a můžete si ho krásně vyrobit.